Stále jsme v hospodě, kde pobýval úžasný člověk, který vytvořil Švejka, jak všichni víte, Jaroslav Hašek. Už jsme o něm mluvili a budeme o něm mluvit vlastně i teď, i když půjde o sochy a úžasné dílo pana Radomíra Dvořáka. Dobrý den. Dobrý den. Tak vy ten kraj tady máte moc rád, taky tady dlouho tvoříte a také o vlastně panu Haškovi víte strašně moc, k tomu se dostaneme. Pojďme ale na ty vaše úžasné reliefy, je to triptych, jsou to vlastně tři kusy a vlastně i možná čtvrtý, na ně se dostaneme. Jak vás vlastně napadlo, aby tady vznikly takové velké výtvory? No tak byla to taková výzva. Já jsem byl v roce 2003 jsem byl v Egyptě, ve faraonských lomech v Asuánu a tam mě napadlo, že taky máme tady žulové lomy, takže bychom mohli zkusit jakoby těm Egypťanům trošku vytřít zrak. A začalo to uchem, mělo to být něco takového jakoby docela seriózního, nakonec jsem zvolil haškovskou profilaci, Brečnajdrovo ucho, to znamená podle detektiva tajné policie, který zatýká Švejka na začátku románu. A to, že tam ten člověk bude, tak říkajíc, zapletený, to bylo rovnou v tom jasné? Tak ho máte tolikrát? Určitě ne, ale tady prostě na Lipnici cokoliv děláte, děláte to naprosto seriózně a vážně a s největším přesvědčením, tak vždycky díky géniu locí Jaroslava Haška se to zvrhne v bohapustou taškařici a recesi. Pak také přišly Ústa pravdy. Ústa pravdy, protože při odhalení už se lidi ptali, jestli jako to ucho bude něčím následováno, tak mě napadlo, že když ucho, tak je potřeba mít něco, co do toho ucha bude promlouvat. Tak proto Ústa pravdy je to inspirováno spíš z Itálie, Bocca della Verità. Nemá to teda haškologickou až takovou profilaci, ale nicméně dopadlo to docela solidně. To jsou obrovské útvary. Vím, že ten kámen je hrozně těžký a práce s ním je těžká. Tak trošku nám to popište. Třeba jak jsou těžké, velké a možná taky, jak ta práce byla těžká. Tak ty reliefy nezvážíte, že jo? Ale jakoby tou pracností je to vždycky několik set metrů řezu diamantovou flexou a odbouchávání teda toho materiálu, odbourávání a při prvních dvou věcech jsem měl pomocníky, svoje žáky, kamenosochaře, kteří teda jako takovou tu hrubou práci, tak mě spoustu jako dní a nocí ušetřili. Takže šlo to celkem dobře, protože ta technologie dneska je prostě jiná, než měli ty Egypťani, ty měli opravdu jenom nějaký pěstní klíny, kamenný, což teda je doopravdy, to není for. A my máme opravdu zase jako tu technologii, máme ten diamant a máme elektriku a tak. No ale nakonec se také musel opracovávat jako Egypťané ty detaily. Také mám tady poznámku, že zlaté oči jste dělal 40 dní nocí a že to bylo i snad v zimě. Ne, bylo to v létě, ale kluci mě tam z grafické školy kamarádi postavili profesionální chatrč a vozili mě tam benzín a tak a hlavně díky televizi Nova jsem tam, která tam měla asi druhý den reportáž, tak a to vyznělo to, že tam nemám co jíst, tak jsem neutratil ani korunu, protože mě tam úplně cizí lidi nosili zásoby, jako jídlo a pití a tak, takže jsem měl jako bohatý sponzory. Poslední tři noci jsem součtu spal 9 hodin v pořadí. První noc 2 hodiny, druhou noc 3 hodiny a čtvrtou noc 4 hodiny, protože se to prostě muselo dodělat. Mám pocit, že ten poslední relief, který nepatří do toho triptychu, ale vlastně také byl vytvořen a je na té vlastně turistické trase, která tady v Lipnici vede. Hlava 22, tak když jsem viděl tu fotografii, kterou teď možná diváci vidí, ty záběry, tak to je podle mě pan Hašek, jestli se nepletu. Je to, jednak to není relief, je to 3D, teda socha, má to 18 tun a je to jakoby z 8 segmentů poskládaný portrét Jaroslava Haška, říkám geneticky upravený portrét Jaroslava Haška, protože to má nos jeho vlastní manželky Jarmily Majerové prostřednictvím vnuka Richarda, který mě stal modelem, takže jsem to dělal podle Richarda Haška. On spojuje jakoby rysy obličeje obou, ale je víc podobný samozřejmě jako svému dědečkovi, ale ten nos má po babičce a já jsem potřeboval, aby ten nos tolik netrčel, protože sochařsky se mě to hodilo. Jsou tam také různé vzkazy v několika jazycích, tak co je tou myšlenkou těch vzkazů? No, myšlenkou vzkazu je, to je citát vybrali haškologové, život lidský, poslušně hlásím, pane Oberleutnant, je tak složitý, že samotný život člověka je proti tomu hadr a je to přeloženo do 10 jazyků, které byly pečlivě vybrány, potom se to upřesňovalo přes jednotu tlumočníků překladatelů a je to vybráno tak, že to tvoří novodobou rozeckou desku. Tak aby až zanikne čeština, tak jako Champollion rozluštil hieroglyfy, tak prostě podle toho bude zpátky rozluštěna čeština za pár tisíc let. Koukáte hodně do budoucnosti a já jsem tady koukal z toho kopce z Lipnice, tady nádherně vidět, to okolí je malebné, tak jak daleko je třeba vidět tady odtud a co třeba?
No je tady, co pak odsud je vidět těch 50 a víc kilometrů, jsou tady vidět ty Krkonoše, které jsou teda určitě přes 100 kilometrů, ale jenom v některých dnech, ale spíš ta Lipnice je zajímavá, že ona je vidět jakoby z dálky, je to jako z té východní strany, je to takový West Point, já tomu říkám, že já vyjdu jakoby za svůj dům kousek a vidím Lipnici, ale pak ujedu spoustu kilometrů dál, jakoby ještě na východ a vidím pořád Lipnici. Já si myslím, že Jaroslav Hašek jakože to tak nějak tušil a přišel se umřít, protože on je nepřehlédnutelný a i chtěl jako umřít na nepřehlédnutelném místě. A já doufám, že tady v místní hospodě vás také potkají nikdy diváci, protože vy krásně o panu Haškovi vyprávíte. Jste doslova, bych řekl, chodící encyklopedie o něm, o jeho životě a nejenom o něm, ale vůbec i o sochařině a také třeba o dobrém koupání, protože my jsme se včera vlastně na té trase, kde jsou ty vaše reliéfy, jsou také lomy, kde se dá úžasně vykoupat, schladit. Je to turistická trasa, takže pozvání do Lipnice nad Sázavou platí i od vás. Děkujeme a na zdraví. Tak jo, na zdraví. Člověk míní, hospoda mění. Ano, tak i vám na zdraví, ať už pijete teď ráno cokoliv, třeba kávu nebo čaj, a vracíme slovo do studia tady od nás z této malebné hospůdky.